Zpátky jsme v Stumble Guys, protože proč ne, prostě. Promiňte, že trvala tak dlouho vyrobit epizody, ale já jsem přemýšlel, co natočit. Regrindoval jsem, ale mám nového charaktera, tak tam dám nového charaktera. A dejte odběr, prosím, protože proč ne. Stejně mi ani nepodporíte, protože tohle nemůže dostat stopně. Trochu lepší pro uši. Já se tady budu... To už je tak minutu dlouhé. Tak se aspoň něco zpětnem. Proč? Ne? Ne. O? Shit! Tady bude taky docela dobré. Co si to mám? Tady se mám na něco. To vám vlastně vlaký, jo. Šuším, jo, to chci. Zvědavý, jako. A když chtěl hrát, nebudem to už prodlužovat. O tak, něco dobrého. O, to bylo trochu delší, protože vydržíš tam to vydržel, asi byli to. Tohle bylo, jo, víte, že to má hrát a nevím to asi. Je, tady bude speciál, to chci. To, tak to musel dostat za chvíli. Víte, prakticky... On se hraje. A to je jako dobrá věc, jako, protože tě odpalují a taky pomáhá. Logik. No, já budu teď všechny dvě, já budu teď to. Mám se sledit, takže on za to jednou. No, to budu čtvrtý, si myslím. Já tak čtvrtý nebudu, to budu sedmý. Po ní už jsem vyhrál. Skončilo konečně. Tak jasně, že speciálně umřel. Prosím, ne, Elian, prosím. Ne, to mi taky moc nejde, Honey Brock. Prostě. Úplně jak Fall Guys, úplně okopírované tenhle level. A tady bude lidi umírání, co si jistý. Ne, nebo bíjeli lidi. Já, Musím to vík. Jo. A už to 4 minuty. Tak, teď je finále. Pokud bude Alien, tak to bude dobré. Ne, laser dash. A vlastně jak blok dneši. To je to úplně stejné. Možná? Je. No to je úplně... Aha, vždycky je jeden laser. A to ještě můžem přeskočit. Ještě to ne přeskočit.
Blok až do ústa. Takže vždycky by nebyla, neměl jí. Ne. Ne.